Tak, dobrý den, já vás vítám na dnešní přednášce, na které, jak vidíte, dochází ke změně. Já se tady jmenuji Daniel Průša a bude na mě, abych dopřednášel šest zbývajících přednášek. Kolega patrně avizoval změnu. A zmíním tady nejprve jeden organizační pokyn. Příště se v této místnosti bude konat robotická soutěž a my budeme s největší pravděpodobností v Dejvicích, ale ještě to není potvrzené, nicméně cíl je setkat se ve 130 dvojce, Ale musí vám to ještě přijít potvrzené nějakým e-mailem nebo nějakým podobným způsobem, nebo vám už něco přišlo do konce? Ještě ne. Jasně. Alternativa je nějaká, že to bude i tady na Karláku, a108, ale tam se to nedá streamovat a nahrávat, jo? takže to je nevýhoda. Tím pádem ty Davice jsou asi lepší. Kdo nedorazí, tak to může sledovat na streamu, anebo se podívá na záznam, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale snad to bude tato varianta. Takže to je ta změna na příští týden, je to jenom jednorázové, pak už zase normálně tady. No, a dneska bych nějak tak plynule se pokusil navázat na kolegu a dokončíme blok týkající se vyhledávání v textu. Máme tady na dnešek nějaká tři témata, jak tady vidíme. Takže si můžeme všimnout, že jedno téma je slovníkový automat, takže si řekneme, jakým způsobem se skonstruuje a k čemu je dobrý. Pak tady máme téma číslo dva to je použití dynamického programování pro hledání podřetězců s přihlédnutím k té Hammingově a Levenshteinově vzdálenosti. Takže jak to udělat jinak? Nevím, jestli lépe, ale jinak za použití dynamického programování. No a nakonec si řekneme, jak vyhledávat v textu bez automatů. Je tady takzvaný Boyer-Moore tak ten si popíšeme a něco si k tomu řekneme. Takže to je plán. No a jinak budeme používat slajdo, které umožní nějakou interakci. Ta se hodí zejména, když sledujete přednášku na streamu, protože ona umožňuje zadávat i dotazy, takže tady máte nějaké údaje pro přihlášení, buď to naskenujete, a nebo si zadáte do prohlížeče slido.com a ten kód jo, a budete připojeni. No a kromě těch otázek, já mám připravené ještě dva kvízy na dnešek, které se tam nějak tak objeví, takže budeme si moci i zadat nějakou úlohu, na kterou pak hromadně odpovíte. Tak, takže pokud jste již přihlášeni, tak výborně, pokud ne, tak se ty údaje ještě budou zobrazovat u každého slajdu, každého výstupu z toho slajda, takže se nemusíte bát, že už by to tam nešlo znova zadat. A aby jsme to vyzkoušeli, tak na úvod tady mám připravenou otázku, jaká je vaše oblíbená datová struktura nebo algoritmus a vidím, že někdo z vás už to tam píše. Mělo by se to zobrazit formou mraku slov jo, a snad jsem to nastavil, že se to zobrazuje okamžitě, jak to napíšete. Tak vyzkoušíme, jestli to funguje. O, výborně, už tam něco naběhlo. Fronta, Stalin sort, no. To nevím, to asi vystřílet nějak všechno postupně. Bogosort, výborně. Třeba i něco, co jste se naučili na pokročilé algoritmizaci, palačinky, nebinární stromy, prioritní fronta, aspoň ta prioritní fronta, ta nějak byla, že jo, nějak na začátku semestru, ale ten St Stalin sort vede, jo, ono vlastně to zvětšuje, ta slova, které dostanou více hlasů, prsty na ruce, taky zajímavý algoritmus, na jedné, případně na obou. No já, kdybych tam měl něco napsat, tak jsem si říkal, že bych tam dal třeba heapsort, jo, sice to je jako z bakaláře, ale přijde mi elegantní, tak kdybych byl nucen tam něco napsat, tak tam napíšu ten heapsort. A kruskalův kru, algoritmus, tak jo, tak to taky zdá se, že je z tohoto předmětu výborně, tak ještě chvilku počkáme, ještě někdo z vás píše, tak jestli třeba se dostaneme i na 20 záznamů, aby jsme tady měli 20 už znalců, kteří jsou schopni s tím pracovat. Což se asi stane, 17, dva píšou, no tak na tu 20. počkáme. 19, tak ještě někdo. Merzort, mhm, výborně, tak Merzort konkuruje tomu Stalinsortu. A BFS, no tak výborně jsme na 20. Splnili jsme plán, máme to vyzkoušené a potom teda, jak jsem říkal, budou ještě nějaké dva kvízy, kde si to teda vyzkoušíme i v případě nějakých teda otázek. Dobrá, tak nakonec BFS, tak už to, už to takhle přepneme dál. Tady by se měly zobrazit otázky, pokud by tam nějaké byly, ale zatím nejsou. Samozřejmě se můžete ptát normálně, jo? není povinnost to tam všechno ťukat jak říkám, to je třeba pro toho, kdo to sleduje na streamu. Tak, no ale teď už přecházíme na to první dnešní téma, což je ten slovníkový automát. No a tady řešíme úlohu, kdy nemáme jeden pattern, nějaký fixní, ale máme jich několik, konečně mnoho. Takže máme konečnou množinu patternů, máme nějaký slovník D, kde jsou nějaká slova nad konečnou abecedou, něco takového. No a výskyty, všechny výskyty těchto slov chceme vyhledat v nějakém vstupním textu T. Tak, jak na to? Tak vidíme, že se dá použít znalost z minula, jak je napsáno tady. Ten slovník to je v zásadě konečný jazyk a každý konečný jazyk je regulární, tím pádem my na to umíme nasadit ty standardní věci, buď automat, a, nebo nějaký regulární výraz, a to už vede teda na algoritmus samotný, který nám výskyty těchto slov v nějakém textu detekuje. Vidíme tady trošku lepší příklad než je ten můj na tabuli. Abeceda je tady úmyslně zúžená pouze na znaky, které se vyskytují v těch slovech. Tak já tady ještě přepnu na toto ukazovátko. Takže tady máme nějakou množinu slov v angličtině, přičemž jediné komplikované slovo je algonkian, ale význam je, naštěstí, tady popsaný, jo? takže jedná se o nějaké indiány, něco takového. Nicméně význam slov podstatný není, tam je podstatné něco jiného a sice to, že ta slova docela sdílí nějaké prefixy, když se na to podíváme, tak mnoho prefixů je tam společných, alespoň délky jedna. No a my můžeme postupovat tak, když chceme teda vyřešit tu úlohu vyhledávání, že skonstruujeme nedeterministický automat, a tohle je takový první krok, jak ten nedeterministický automat pro tuto konečnou množinu sestavit. Máme nějaký počáteční stav S a nějakým epsilon přechodem, vlastně ne epsilon přechodem, tady bychom to ohodnotili Ačkem, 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 Tčkem a tak dále, by jsme dostali takovouto dá se říct možná stromovou strukturu s tím, že když ten automat se dostane až sem na konec té jedné cestičky, tak jsme právě detekovali výskyt jednoho slova v tom textu. Jo, takže takhle nějak z tohohle můžeme výjít, ale můžeme to trošku vylepšit tím, že tam začneme mergeovat stejné větve. Jo, jak jsem říkal, ty prefixy jsou tam sdílené tím pádem lze například tuto část tak nějak sloučit a ještě k tomu přidáme tady ty Ačka dole. Tohle všechno se dá sloučit, což se stalo právě tady na tom druhém slajdu. Jo, takže to trošku chceme zkompaktnit, aby jsme ušetřili paměť a celkově, aby jsme ten výsledek měli nějaký použitelnější, efektivnější. No a s tím meržováním můžeme pokračovat. Vidíme tady, že jsou D, dvě a tady je dokonce třetí a to taky půjde zmeržovat dohromady. A to se děje tady na tom dalším slajdu. Takže takhle to ještě zjednodušíme. Tady zmeržujeme další symboly, pak ještě toto a to je asi výsledek. Dále už úpravy nějaké tímto způsobem dělat nemůžeme. No a teď už to lze doplnit do nedeterministického automatu. Jak jsem říkal, ta nula to je ten iniciální stav. Přidáme si tam tu naši smyčku přes celou abecedu sigma a ještě označíme každý stav na konci řetězce jako koncový. Eventuálně by se mohlo stát, kdyby jsme ve slovníku měli i alg, že bychom označili osmnáctku jako přijímací stav. Jo, to, to, to lze. Takže není striktně vyžadováno, že přijímací stavy jsou až na konci řetězců, mohou se tam objevit průběžně na té cestičce. No a tohle celé se nazývá buď prefixový strom nebo prefixový automat. Jo, když teda to má strukturu automatu a jsou tam přechody, iniciální stav a tak dále, tak to je prefixový automat. A nebo i slovníkový automat, která rovnou to můžeme nazvat. Případně, kdyby jsme tu měli jenom strom s těma olejblovanýma hranama, tak bychom tomu říkali prefixový strom. On je velmi šikovný na různé úlohy, které se týkají vyhledávání v textu, ale nejen, nejen nějakých pater, podle nějakých paternů, ale třeba i Hledání nějakých symetrických slov jo, nebo nějaké netriviální úlohy, tak tam se právě ten prefixový strom využívá. Tak. No a teď jsou tady nějaké nápady, že bychom tu strukturu ještě mohli vylepšovat dál. Třeba tak, že bychom mohli nějak sdílet i koncové stavy. Jo, že bychom tady místo té větve ADD, která vede do přijímacího stavu 3, rovnou skočili z tohohle stavu do koncového, za předpokladu, že, to, že tu hranu ohodnotíme symbolem D. Jo, to by asi fungovalo. To by bylo nějaké další zkompaktnění té struktury. Nicméně, není to úplně potřeba, za stolik bychom si nepomohli a ještě musíme dávat pozor, že takovými to zkratkami bychom tam klidně mohli zanést i nějakou chybu. Například, kdybychom chtěli reprezentovat slovo tu tímto způsobem pomocí této červené šipky, pomocí tohoto červeného přechodu, tak by se nám tam ale zároveň objevilo slovo tur. Jo, takže to je spíš taková slepá větev, nic takového realizovat nebudeme. My se spíše podíváme na to, jak to bude vypadat, když ten nedeterministický automát převedeme na deterministický? To bude cíl, protože ten deterministický je přece jen šikovnější, lépe se simuluje jeho činnost. Takže opustíme tu slepou větev a podíváme se, jak to dopadne, než provedeme ten standardní převod. No a tady se píše, že výsledkem automatu, který tady vidíme a který má celkem 38 stavů, jo, tady vidím 37, začíná to od nuly, takže 38, výsledkem po převodu je nedeterministický automat, který zachová počet stavů, to je zajímavé, žádné stavy tam v zásadě navíc nepřibydou, takže ten výsledek má 38 stavů, ale spoustu přechodů což je asi logické, protože z každého stavu vede velikost abecedy hrán, takže to asi není překvapivé, ta abeceda je poměrně velká, takže se nám to jako násobí. No a je tady napsáno, že se to ten výsledek nevejde na jeden slide, proto je tady tabulka těch přechodů. Nicméně ta tabulka to je jako Záležitost, která toho moc neřekne. Jak vidíme, ona je velmi řídká. Je tam spousta nulových položek a jenom sem tam je nějaký přechod nulových položek ve smyslu přechod do stavu nula. A sem tam je teda i něco jiného. Ještě to pokračuje, jo, takže tohle člověku moc neřekne. Lepší je teda vzít si nějaký jednodušší příkládek a podívat se na výsledný automat, na graf výsledného automatu pro tento příkládek. Takže jsme to nakonec omezili pouze na abecedu, která má dva symboly. No a uvažujeme slovník, který má jenom tři slova. Jo, takže ABA, AAB a BAB. A rovnou tady máme výsledek, který vznikne tím meržováním a máme to doplněno na ten nedeterministický automat, iniciální stav, tady je ta smyčka přes celou abecedu a tyto stavy jsou přijímací. Kromě toho ještě uvnitř máme zapsáno, jaký prefix to reprezentuje. Jo, takže tady jsme ve stavu, který nereprezentuje nic, prázdný řetězec, Tady už reprezentujeme Ačko, AB a tak dále. No a když provedeme převod podle té standardní konstrukce, tak ono to dopadne takhle. Jo, ještě jednou to takhle dám zpátky a zase dopředu, aby jsme viděli, že struktura je stejná, co se týče stavů. Nicméně je tam, jsou tam doplněné přechody. Jako logicky ty přechody, které tady chyběly, tady to nemáme definované. Například pro Ačko jsme tam doplnili a máme kompletní automat. Změnil se nám trošku obsah těch stavů. Nyní, když se na to podíváme, tak my tam máme zapsané všechny sufixy. Jo? Všechny sufixy této cestičky. Všechny sufixy řetězce, nebo sufixy, teda, Řetězce reprezentovaného touto cestičkou, což je ABA, BA, BA je taky suffix, a Ačko je taky suffix, a prázdný řetězec také. Oni budou hrát nějakou důležitou roli později, když si vysvětlíme, jak k tomuto výslednému deterministickému automatu přijít nějak přímočaře. Ono se to dá udělat nějakým jiným algoritmem, než je ten standardní. A vyrobí nám to právě tento požadovaný výsledek. No a ta konstrukce, tak vlastně ji můžu vyložit hned. Ta se nazývá AHO-Korasikové algoritmus. AHO a Korasik jsou autoři, přičemž Korasik, to je Korasiková, to je, to je žena. No a Konstrukce je založena na tom, že my si něco pomocného předpočítáme, a to jsou ty zelené šipky. A když máme ty zelené šipky, zelené, oni to nejsou úplně přechody, nejsou označené žádným symbolem. Jo? Je to jenom skutečně v tom grafu šipka, která vede z nějakého stavu do jiného. Když je máme, tak už se na základě těch šipek dají doplnit ty skutečné chybějící přechody a to je tady naznačeno pomocí těch modrých šipek. No a význam jedné zelené šipky, nějaký jako link teda, dejme tomu, že to je, je ten, že ukazujeme na nejdelší vlastní suffix řetězce, který je reprezentovaný daným stavem, takže třeba tady hledáme nejdelší vlastní suffix, který je v tom stromě reprezentovaný zase po nějaké cestičce. Jo? Takže my můžeme testovat nejprve AB, což je nejdelší vlastní suffix, nesmí to být celé to slovo BAB, B, to není vlastní suffix, není to ten proper musí to být alespoň o jeden znak kratší. No a to AB s chorou okolností tam reprezentované máme, začneme v tom iniciálním stavu a sekvence AB je reprezentovaná tímto stavem. Z toho důvodu ten zelený link směřuje právě do toho stavu. Kdyby jsme zjistili, že tam AB reprezentované není, tak bychom zkusili suffix o jedna kratší. Zkusili bychom jenom B. Jo? A zjistili bychom, že to B tam je. A tím pádem bychom ten link směřovali sem. Jo? Kdyby tam teda to AB reprezentované nebylo. No, a tohle uděláme pro každý stav. Takže každý stav se odkazuje na nějaký jiný, kromě toho iniciálního, ten by se odkazoval sám na sebe v podstatě. Tam, tam to není až tak důležité. Tak, a když už to máme, tak lze dopočítat ty přechody, které tam chybí. Například pro tento stav se ptáme, kam máme přejít po čtení symbolu A. Vidíme, že to bude sem. No a my to zjistíme tak, že sledujeme nejprve ten zelený link a podíváme se, jestli v tom stavu, na který se ten link odkazuje, už ten přechod je definovaný pro to A, pro ten symbol, pro který to potřebujeme. Vidíme, že není. Tady je to definované pouze pro B, jako by v tom původním automatu. Z toho důvodu znova pokračujeme po zeleném linku a znovu se podíváme, jestli nyní už to pro Ačko definované je přechod. Teď už jo, a směřuje to sem. Z toho důvodu my definujeme přechod po Ačku do tohoto stavu. No, a eh, co je jakoby zatím schovaného, ono to souvisí s nějakým eh, rejuzováním právě těch eh, suffixů. Jo, My jsme tak nějak zkusili rejuznout suffix BA, aby jsme si ho jako zapamatovali a aby jsme ho prodloužili na nějaké nové slovo z toho slovníku. Jenže jsme zjistili, že BA je nám k ničemu, protože v tom stromě reprezentované není, tak jsme pak zkusili jenom využít tady to Ačko. No a Ačko, když prodloužíme dalším Ačkem, tak se dostaneme sem. Jo, z toho důvodu, když jsme tady, a tohle je historie, a my teď přečteme Ačko, tak si vlastně z té historie zapamatujeme sekvenci AA, což je vlastně reprezentováno tímto stavem. Jo, takže tohle má být jakýsi náhled, proč to takhle funguje. My si tam pamatujeme tu historii, která je k nám k něčemu dobrá, tu historii, kterou můžeme prodloužit do nějakého dalšího slova z toho slovníku. Jo, a co už prodloužit nemůžeme, tak to zahodíme, to už si nepamatujeme. Takže to je nějak tak jako princip té konstrukce. A tímto způsobem doplníme všechny přechody, co tam chybí. Třeba přechod po čtení B z tohohle stavu. Vidíme, že to dopadne, že to půjde sem. Takže já vlastně pro B to tady nemám, sleduju tenhle link. Zase to tady pro B nemám jdu až do iniciálního stavu a tady už to probéčko definovaný mám, z toho důvodu mi to směřuje sem. Tak, takhle vypadá ta konstrukce. Je to nějak do toho vidět, nebo jsou případně dotazy? Ono jako pomůže, jestli to pak člověk klidu projde, jo, tak to tam zjistí. První fáze, to jsou ty zl... ano. Doplníme tam úplně všechny stavy, které, teda přechody, které chybějí a vznikne nám tohle. Jo? Vznikne nám ten kompletní deterministický automat. My jsme si ušetřili jakoby tu konstrukci standardní přes ty podnožiny stavů, která by nám taky vyrobila deterministický automat. My jsme to udělali rovnou jo, nad tím grafem. A můžeme si všimnout, že třeba, když jsme tady doplnili tohle Ačko, přechod po Ačku, tohle jsme tady doplnili, tak ono to tam skutečně je v té koncové podobě. Jo, to je tohle, to jsme tam doplnili tohle. Ovšem chybělo to v tom nedeterministickém automatu. Takže celá ta konstrukce je o to, aby jsme to doplnili přechody, které nám chybí, aby jsme to skutečně měli deterministické, s tím, že množina stavů zůstává stejná. A vlastně bychom to udělali třeba i tady, protože tady nemáme přechod pro Ačko, Jo, a tak dále. Dává to teď smysl? Jo. Takže je to náhražka za tu standardní konstrukci. Jak jsme viděli tu ohromnou tabulku, tak to dělat nemusíme. Můžeme to udělat rovnou, pouze nad tím nedeterministickým automatem. Doplníme tam přechody, aby jsme to měli deterministické. Množina stavů se nemění. No a je to taková jako pěkná konstrukce v podstatě. Jo, dobrý, nebo ještě nějaký dotaz tomu? Pokud ne, tak tady mám teda jednu otázku pro vás, která souvisí s konstrukcí toho deterministického automatu a uvažujme čtyřpísmenou abecedu, kterou máme zde a slovník, který má tři slova pas, pes, pa. Takže i ta slova mají nějaký význam. No a ptáme se, když vytvoříme slovníkový automat, který je deterministický, kolik bude mít přechodů. E, jenom upozorňuji, že tato smyčka přes celou abecedu, to je potřeba brát jako dva, dva přechody. Jo? To je vlastně v našem případě přechod přes, ne, ne dva, dokonce čtyři, přes Ačko přes P, ES. Jo, jako musíme to musíme započítat pro každý symbol ten přechod. Tak aby tam tohle nějak nemátlo. A tím pádem tady se dá hlasovat. Já možná teda na, na tabuli napíšu, aby jsme to měli před očima, to zadání. A ještě teda náš slovník. Tak, a když už to máme přetočíma na tabuli, tak můžu takhle to posunout a tentokrát tam budou naskakovat ty hlasy tajně, jo, až na další kliknutí se zobrazí, k čemu jste dospěli. Takže se ptáme, když pro tento slovník nad touto abecedou sestavím deterministický slovníkový automat, kolik tam bude přechodů. Kolik ten graf toho automatu bude mít čipek, když teda započítám každé písmeno zvlášť v případě, že ty přechody vedou ze stejného stavu do stejného. Jo, takže nepočítám jenom jako šipky, ale skutečně počet přechodů, když vezmu tu přechodovou funkci. tak čtyři z vás už k něčemu dospěli. Asi si můžeme říct, že není potřeba ten automat skonstruovat. Jde tam jenom o nějakou úvahu, jenom si nějak hlavě přehrát ty kroky a zvážit, co tam je podstatné pro ten výsledek, to dát dohromady. No, vydá, máme už osm typujících, nebo spíše odpovídajících, netypujete, vy určitě víte na jisto, jak to má být. Tak jako částečně ten automat si člověk asi musí představit, namalovat, ale možná tam nemusí domalovat úplně všechno. Jako něco je potřeba. Možná jako si představit namalované, ale jenom část. 14, 15 odpovědí. No tak to zkusíme dotáhnout do té dvacítky alespoň, ještě počkáme. Pokud někdo sleduje na streamu a odpovídá, tak tam je ještě nějaká prodleva, tak z toho důvodu je dobrý, tam tomu dá dostatek času. 19, tak ještě, ještě jednu odpověď bych si přál. 20, je to tam. Tak pojďme na to, jak to dopadlo. No, tak zvítězila odpověď 24 přechodů, ale ostatní možnosti jsou také zastoupené. 24 posiluje. No, tak je to správná odpověď. Jo? A teď, kdo to umí zdůvodnit? Jak jste na to přišli? To nemohlo být typováním. Někdo, někdo to musel vědět, když to takhle výrazně zvítězilo. Že jo? Tak se přiznejte, ten do, to věděl, jak jste na to přišli. Ano. Ano, ano, je to tak, bude tam šest stavů a z každého vedou vlastně čtyři přechody, proto 6x4, 24. A já můžu teda načrtnout jenom tak nějak narychlo, jak to teda bude vypadat, no tak si tam dám ten pás, Pak je tady pes. A ještě pár, jenže to už tam máme, tak to nepřidávám už nic, takže takhle to nějak bude vypadat. A to je v zásadě teda ten nedeterministický. No ale podstatné je, že víme, že počet stavů zůstává stejný v tom deterministickém a je skutečně šest krát ty čtyři symboly. Jo, já tady mám abecedu A, no tak to musím přepsat na A. Takže počet stavů krát počet symbolů v abecedě nám vyjde 24. Dobrý, takže to jste zvládli, 24 zvítězila a máme to zodpovězené. Tak stále tam není žádná otázka, což nevadí, tak prostě jdeme dál když se do konce přednášky nějaká odpoví, tak ji, zodpovíme. Tak, dostáváme se teda k té druhé části, která se týká použití dynamického programování pro řešení úlohy toho přibližného vyhledávání. Přičemž nás zajímá Hamingová vzdálenost a Levensteinova. takže se ptáme, jestli náhodou nemůžeme, já to teď trošku takhle přeskáču, Tady je připomenutý ten algoritmus, to dynamické programování pro výpočet Levensteinovy vzdálenosti. Teď nevím, jestli to kolega taky připomínal, asi je to věc, která se bere na bakaláři, ale určitě jste v obraze, nebo, nebo jak hodně podrobně to mám popsat. Jo, vyplňuji tabulku, ptám se na Levensteinovu vzdálenost těchto dvou slov. Je tam nějaká ta inicializace, kdy první řádek inicializuji tímto způsobem. Tam je to prostě od nuly do, do desítky, a analogicky první sloupec je od nuly do devítky. No a potom jeden element mi tady říká, jaká je Levensteinová vzdálenost tohoto prefixu od tohoto prefixu. Vidím, že to je 3. No a počítám tuto trojku. Pouze na základě těchto sousedů, těchto třech sousedů, v případě, že se to tam shoduje, tak já vlastně opisuju to, co je na diagonále, což je tento případ. A když se to neschoduje, tak já tam vezmu z těch sousedů minimum a zvětším to o jedna. Jo? Všichni vědí, jak funguje ten algoritmus. No a my se teď ptáme, jestli ho nemůžeme vzít, tento algoritmus, a nemůžeme ho nasadit na úlohu, kde teda vyhledáváme v textu. Jo, to znamená, nemáme tam dvě slova, ale v zásadě tam máme text a nějaký ten pattern a teď zase bych chtěl vyrobit nějakou tabulku, která by mi řekla, kde jsou výskyty tohohle patternu a nejen to, nějak by mi pro každou pozici vohodnotila, jaká je Levensteinova vzdálenost optimálního podřetězce, který tady končí na té pozici, jo, třeba bych zjistil, že nejlepší podřetězec má vzdálenost 3. Tak něco takového zkusíme e, vymyslet. Takže se vrátím zpátky. No a nejprve e, si tu otázku položme pouze pro ten jednodušší případ, a to je Hammingova vzdálenost. No a... Zjistíme, že by se dala vytvořit takováto tabulka, kde vlastně význam jednoho políčka je. Takže ještě to nakreslím, třeba tato dvojka. Ta nám bude říkat, že vzdálenost tohoto prefixu, toho paternu, od této části, to znamená, to je podřetězec, který končí na této pozici, je dva. Což je pravda, to je dva, protože oba symboly se tam liší. Když si to dáme pěkně pod sebe, tak ta vzdálenost je dva. No a taková tabulka se dá počítat zase tím podobným způsobem, nicméně tam jenom zohledníme ten element na diagonále. Jo, protože máme k dispozici jenom ty rewrity. Nemáme k dispozici inserty a delety, tak bychom tu tabulku vyplňovali pouze na základě elementu, který je umístěný diagonálně. V případě, že ty symboly jsou různé, tak bychom to zvětšili o jedna. V případě, že jsou schodné, tak bychom tu hodnotu ponechali, aby jsme ji přenesli. Jo, a takže takhle vlastně ta tabulka byla vyplněná s tím, že tato část je proškrtaná z toho důvodu, že na této pozici máme příliš dlouhé prefixy toho patternu, ale příliš krátké podřetězce toho textu. Tady to má dílku jenom jedna, tím pádem není to definované jako ten element té tabulce, protože tam nemám dostatečně dlouhý podřetězec. No, a také vidíme v posledním řádku, že na této pozici máme přesnou schodu, což je pravda, když si prohlédnete ten konec těch posledních šest znaků, tak ono se to shoduje s tím patternem. A pak jsou tady nějaké pozice, kde teda ta vzdálenost je velká, pět, no a tady třeba je to tři a tak dále. No a teď je otázka, jestli jsme touhle tabulkou něco získali nebo ne. No a odpověď je taková, že jsme nezískali nic skoro, protože my jsme vlastně jakoby provedli jinou reprezentaci procesu, kdyby jsme postupně přikládali ten pattern na každou pozici a spočítali bychom, kolik je tam rozdílů. Jo, mezi těma znakama. Pak bychom to zase posunuli o jedna a udělali bychom to samý. No a výsledky tohohle vyhodnocení nalezneme na diagonálách. Například na této diagonále my postupně inkrementujeme počet jako mysmečů. Jo, v podstatě na první pozici, jo, tam, ještě, tam ještě nemáme nic, tak e, vlastně to začíná asi až tady. Jedna odchylka, druhá, třetí, pak je to stejný, zase odchylka, zase odchylka, jo, něco na ten způsob. Takže tahle tabulka v sobě nemá nějakou informaci navíc oproti té hrubé síle, kdyby jsme teda ten pattern postupně přikládali na všechny pozice, tím pádem to nemá smysl dělat. Jo, prostě nic moc z toho nevyčteme. Nicméně, když se přesuneme k Levensteinově vzdálenosti, tak už to smysl začne mít. Tak, koukneme na tabulku, která je vyplněná právě pro tu Levensteinovou vzdálenost. Znova zopáknu, že tady máme nahoře ten text a v tom textu hledáme tento pattern, přičemž nás zajímají i nějaké přibližné výskyty, kdy teda od podřetězce toho textu se lišíme vůči tomu paternu nějak málo, podle té Levensteinově vzdálenosti. No a vidíme, že poslední řádek nám říká opět, že přesná schoda je pouze na konci, ale pak tam máme třeba nějaké pozice, kde existuje podřetězec, který tam končí na té pozici. A má Levensteinovou vzdálenost 2, jo, což je docela blízko. To jsou jenom nějaké dvě editační operace. No a tahle tabulka už sobě jako ukrývá docela potřebnou solidní informaci a nějak se to dá interpretovat. Tak ještě tady zdůrazním. Oproti tomu algoritmu pro dva stringy je tam změna v tom, prvním řádku. Jo, tady vidíme samé nuly v tomto řádku. Tento řádek obsahuje samé nuly, kdežto tady máme teda tu posloupnost, která je aritmetická s tou diferencí jedna. No a to je z toho důvodu, že tady máme jinou interpretaci toho elementu. V zásadě ta nula Říká, že prefix délky 0, což je prázdné slovo, má Levensteinovou vzdálenost od nějakého podslova, které končí na této pozici 0. A to je jakoby optimální podslovo. No a toho docílím, když vezmu podřetězec nulové délky. Jo? Na této pozici vezmu jakoby nějaký suffix, ale já vemu suffix nulové délky a proto je tam nula. Obecně, když si vezmu třeba tenhle element, tak tahle dvojka říká, že na této pozici končí nějaký podřetězec, který má od paternu Levensteinovou vzdálenost 2. Já teda nevím, který to je. Jo, nevím, jaká je jeho délka. Může to být nějaký libovolný podřetězec, ten vhodný. No a jaká je jeho délka, to se nějak z té tabulky taky dá vyčíst. Jo? To se taky dá vyčíst. Ono v zásadě, tady je to napsáno jako výzva, jak bychom to měli zrekonstruovat nebo zjistit. Tady je navrženo, že bychom třeba pro tuhle pozici, tak teď musím najít ukazatel, pro tuhle pozici měli určit podřetězec, který tady končí a má Levensteinovou vzdálenost 2 od toho paternu tak, že bychom zkoušeli všechny rozumné možnosti. Jo, to znamená, vzali bychom, když tohle má velikost 6, vzali bychom podřetězce délky 4, 5, 6, 7, 8, protože když to má délku 8, tak to můžu dvěma zkrátit na dílku 6, když to má dílku 4, tak dvěma insertama to prodloužím na dílku 6. No a pro všechny tyhle možnosti bychom spočítali tu tabulku, tu standardní. Jo? a tím bychom ověřili, jestli tam je ta vzdálenost 2 nebo ne. Takže to je možnost, která je tady nějak tak naznačená v tomto textu. Ale ono se to dá dělat i chytřeji, když si zrekonstruujeme jak tato dvojka vznikla? Jo, jakoby historii nějakou cestu od této dvojky až úplně nahoru. A nejen jak vznikla tato dvojka, ale po nějaké cestičce, jak jsme se dostali na, tohle, na tuhle pozici. Jo, takže když tu rekonstrukci provedeme, tak my jsme tuhle dvojku odvodili diagonálně. Tady vidíme přesnou schodu. Jo, proto jsme přepsali jenom tuhle dvojku, která je tady ten diagonální soused, to znamená, ta cestička vedla nějak takhle. Potom zase můžeme od této hodnoty 2 pokračovat dál a tady teda je opět přesná schoda, zase jsme to takhle podle diagonály skopírovali tu hodnotu. Tak, ta další dvojka, tam už, jo, tam je taky schoda, jasně, takže tam to vzniklo víceméně tak takto, i když mohlo by to tam vzniknout i takto. Ale držme se třeba této cesty, doufám, že na to koukám dobře, tak tahle dvojka, tam už schoda není a ta mohla vzniknout například takhle. Tak budeme sledovat jenom jednu cestu. A tahle jednička, tam zase schoda není, vznikla z téhle nuly a tadyhle schoda je, takže máme nějakou takovouhle cestičku, pokud jsem tam neudělal chybu. Jestli vidíte chybu, tak protestujte. No a když máme tuhle cestičku, tak už můžeme vyslovit závěr, že ten podřetězec, který má vzdálenost 2 od paternu, je, je, tento. Jo, to znamená, že my jsme tam provedli nějaké dva inzerty. My jsme tam potřebovali insertnou D a jedno B. Jo? A to jsou právě tyhle dva posuny dolů. Takže víceméně spíš tohle B jsme tam inzertli. Provedli jsme dva inzerty, dva posuny dolů. Takže podle té cestičky můžeme určit snadněji, který ten optimální podřetězec máme mít, máme vzít, který má tu vzdálenost 2. Jo, je to nějak vidět? Cestičky, rekonstrukce. Mohli bychom si tam ty šipky zapisovat rovnou, jak to jako tvoříme ty hodnoty, podle čeho je zapisujeme do tabulky a měli bychom je tam v dispozici, aby jsme je třeba nějak sledovali jenom zpětně a dospěli bychom k nějakému výsledku. Tak. Kdo to vidí teda, jak funguje ta rekonstrukce, nebo případně je to potřeba ještě vysvětlit lépe? Kdo to vidí? Tak není to většina, není to většina. Jak vzniká jedna šipka, to vidíte, jo? Tak vezmeme třeba náhodný element, vezmeme tuhle trojku. My jsme tuhle trojku spočítali tak, že jsme inkrementovali nejmenšího souseda o jedna, protože tady není schoda. Tady vidím D, tady vidím C. Jo? Takže ten algoritmus, ten standardní, musel vzít souseda minimálního, což je tato dvojka nebo tato dvojka, mám na výběr. Řekněme, že to byla tato dvojka, což znamená, že jsme dělali rewrite. To je ta diagonální šipka. My jsme dělali na této pozici rewrite D na C. Tohle jsme přepsali na C, aby jsme jakoby přešli od nějakého podřetězce z toho textu na ten pattern potom, když jsem v této dvojce, tak tady vidím Ačko, tady vidím Bčko vlevo, zase to není schoda, vím, že jsem inkrementoval souseda o jedna. Šipka jde takhle, zase je to nějaký rewrite. Diagonální šipka reprezentuje rewrite v té tabulce. Jo. No a takhle můžu pokračovat až nahoru. A zase zjistím, prostě, kdybych si to prodloužil třeba ještě Takhle, jo, což by mohlo být. No, tak bych zjistil, že ten podřetězec, který má vzdálenost 4, já už tu cestu nějak náhodně takhle dokončím, jo, to už není správně, ten podřetězec zhledaný je právě tento, jo, něco takového bych zjistil. Tak, pomohlo to trošku, komu to pomohlo? Nehlásí se ten, kdo už to viděl, jenom ten increment. Inkrement je malý, inkrementy, no už je větší, už je větší trošku. Tak asi je to věc třeba ještě na cvičení si to nějak projet, anebo v klidu nad těma slajdama se nad tím zamyslet, jo. Ta rekonstrukce je vyloženě podle téhle tabulky, když tu tabulku vyplňuju, tak prostě, co dám sem za hodnotu. No tak Ečko a Rko jsou různé symboly, tím pádem já sem píšu, Píšu sem e, inkrementovaný soused, který je minimální. A to je třeba tato pětka, nebo tato pětka, to je jedno. Jo, takže tato šestka vznikne tak, že inkrementuju třeba tohle souseda. A tohle se tam furt opakuje pro každou tu hodnotu. Každá hodnota vznikne z nějaké předchozí, proto tam můžu takhle zapsat tu šipku a proto tam mám ty cestičky až třeba jako tady do toho pravého dolního rohu. Z té iniciální pozice a já přesně vím, můžu dát rekonstrukci toho, jakými editačními operacemi vznikne ten, to jedno slovo z toho druhého. Jo? Takže tyto šipky, které bych si tam do té tabulky dynamického programování mohl doplnit, mi říkají, jaké editační operace používám. Když je šipka diagonálně, tak je to re rewrite, v případě, že tam mám teda různé symboly, když jde šipka dolů, tak je to insert, když jde šipka doprava, je to delete vůči jednomu tomu e, slovu. Dobrý, tak my můžeme teď vyzkoušet, nakolik jste teda pochopili význam hodnoté tabulce na tomto příkládku. Tady je vyplněná tabulka pro tu Levensteinovou vzdálenost. Vidíme, že první řádek obsahuje samé nuly a ten první sloupec, tu posloupnost, kde nám ty hodnoty se zvětšují o jedna, tím pádem je to varianta vyhledávání v textu. Jo, není to teda výpočet Levensteinově vzdálenosti pro tato dvě slova. Je to vyhledávání v textu. No a otázka zní... Kolik podřetězců v tom textu má vzdálenost Levensteinovou právě jedna od patternu old. A ta tabulka zase zmizí, tak bych ji mohl přepsat na tabuli, aby jsme ji měli před očima. Jo, ta, ty hodnoty by nám nějak měly pomoct v odpovědi s tím, že teda je tam jeden malý chyták, ale jenom malý, tak snad to neunikne vaší pozornosti. A ještě jenom řeknu, že různé podřetězce, to jsou takové, které mají jako fyzicky jinou pozici. Obsah mohou mít stejný, ale když tam mám to slovo cold, cold, tak třeba tento podřetězec délky 1 je jiný než tento. Jo? Byť mají stejný obsah, to nevadí. Takže my se ptáme jakoby na ty fyzické podřetězce, které mají Levensteinovou vzdálenost od patternu old přesně jedna. A máte tam tu tabulku, která, vám, která má vám usnadnit výpočet nebo tu odpověď. Tak já ji zkusím přepsat. A tí tady máme. Čtyři řádky a nějakých devět sloupčků A teď tam máme ty hodnoty. Tady máme samé nuly. To je ten první řádek, taková je inicializace. A tady máme hodnoty 1, 2, 3. No a teď tam nějak doplním ten zbytek, Tak ještě dva sloupečky, 1, 0, 1 a tady máme samé jedničky, dobrý, a ještě si tam napíšeme tohle prázdný prefix vlastně, tady máme ten pattern, no a nahoře máme ten text. Tak, tabulku jsem přepsal a ta by vám měla pomoci v té odpovědi. Tak možná to někdo tam uvidí nějakou, nějakým takovým jako backtrackingem, nebo jak to nazvat, jo, prostě to tam zjistí, co, co tam jsou ty správné podřetězce, no, tak ale už přepnu tady na to hlasování. Ehm, odpovědí je k dispozici spousta, celkem šest, jedna z nich je správná. Jo, znova zdůrazňuji, toto jsou různé podřetězce, protože se liší pozicí, mají stejný obsah, ale to je jedno. No, čtyři z vás už vědí. V té tabulce v podstatě koukáme na ten poslední řádek, že jo? Ten nám říká tu důležitou informaci. Si to třeba v té tabulce zase nějak namalujeme. 21 na odpovědí, no tak to už je skoro jako dostatek na to, abych je zobrazil. 23. Tak. Uhum. To je zvláštní, to je zvláštní. Čtyři, to jako má něco do, so, do sebe, ta odpověď. Nicméně otázka, je správná. Jsou tady čtyři jedničky s tím souhlasím. Jo, to znamená, že na těchto pozicích, jo, tady, tady, tady a tady na těchto pozicích, zcela jistě končí nějaké podřetězce, které mají tu Levensteinovou vzdálenost od toho paternu 1, jako s tím souhlas. A dokonce se ukáže, že pro každou tu pozici máme jenom jednu možnost. Jo, jestli jste v tě, té úvaze dospěli i k tomu asi jo. Nevzali jste jenom ty jedničky. Jo? nesečetli jste jenom jedničky a řekli jste si, jsou čtyři, tak odpověď je čtyři. Ještě musíme zkontrolovat, jestli tady nekončí více jo, těch podřetězců. Například délky asi 2, 3, 4. To jsou délky, které připadají v úvahu. Nicméně, když tady uděláme tu rekonstrukci, tak zjistíme, že tam je jediná cestička, jediná možnost. Jo? Tak zase budu kreslit ty šipky, aby, abych to ještě jednou ukázal, jak to funguje. Tak zajímá mě třeba tato jednička, jak vznikla a při tom vyplňování ona vznikla takhle, inkrementací tohohle souseda, to znamená, že tam dělám insert, jo, insert toho, toho Dčka, jo, šipka dolů je insert Dčka. Tadle nula, tak tady mám schodu, ona vznikla diagonálně, když je tam schoda, tak kopíruju diagonálně tu hodnotu. Tadle nula, zase je tam schoda diagonálně. A teď já vezmu jenom tuhle část, jo, neberu to C, protože tahle nula říká, že podřetězec délky 0, který tady končí, má Levensteinovou vzdálenost nula od prefixu délky nula. dá se to napársovat, co jsem teď řekl. Jo, tahle nula říká, že musím vzít podřetě se z délky 0. Proto on jako není v tom výsledku, jo? jako podřetě se z délky 0, ale pak už tam zahrnu tyhle dva znaky, to OL. A skutečně OL má tu Levensteinovou vzdálenost. O to old 1, protože tam potřebuji insertnout to D. A ten insert je reprezentovaný touhle šipkou dolů. To je vlastně insert. No, a když to prověříme pro všechny jedničky, tak tam vždycky uvidíme jedinou možnost jak provést tu rekonstrukci až na začátek. Nikdy tam není volba. Volba by tam byla, kdyby jsme měli nulu třeba ještě vlevo jo, tady. Ale tam není nula. Minimum je tady jediný. Kdyby byla nula i vlevo, tak mi to umožní deletovat Jo, Nebo kdyby byla nula diagonálně, tak to umožní revrajtovat. Takže tady skutečně mám nějaký čtyři pod řetězce ol, tady to bude který? To bude, tady to bude oldc, protože tam stačí vydeletovat to c, že jo, a dostanu old. Tak tady, teď už to teda jenom vykoukávám z toho textu, jo, už nedělám tu rekonstrukci, protože ta je pracnější, takže vidím tady zase OL. Stačí insertnout D, takže vzdálenost tohohle podřetězce je skutečně jedna. A na tom konci, jo, to bude OLT. Přepíšu T na D, Na tom konci je jediná možnost OLT. Musím aplikovat editační operaci Rewrite na to T, abych získal OLD. Tak. To jsou čtyři slova, no ale jsou tam ještě další dvě, dvě další pod slova, takže správná odpověď je šest, jo, která získala nula hlasů. E, to je ten chyták, ještě musím vzít v úvahu tuhle nulu, protože když na této pozici končí něco, co má Levensteinovou vzdálenost nula, tak tam možná končí i nějaký jiný podřetězec, který bude mít tu vzdálenost větší. Takže v tomhle byl ten zádrhel je potřeba prověřit tady tu nulu ještě a zjistíme, že jsou tady nějaké dvě možnosti. Nemohu teda vzít to old, protože to by mělo vzdálenost, to old by mělo vzdálenost jedna, eh, nula, pardon, <kly> to nechci, ale můžu vzít cold a vydelitovat C, jo, tak tohle je taky možnost. Delitem C a nebo vemu ld, a když tady na začátek insertnu očko, tak taky získám podřetězec, který má Levensteinovou vzdálenost 1. Jo, tak je to vidět, že ještě jsou tam tyhle dvě slova. Takže chyták spočíval v tom, že i tato hodnota je významná. I na této pozici mohou končit podřetězce, které mají tu Levensteinovou vzdálenost 1. Jo? Tak, nevím, jestli jsem vás přesvědčil, jak to neposkočilo, ale spíš to berete férově, že když už jste hlasovali, tak už svůj hlas neopravujete. Tak dobrá, no, tak je to jasné, všichni vidí, jo. A tady na těch pozicích jste kontrolovali, že tam je jenom jeden výskyt, nebo jak jste to, jak jste odpovídali, jen tak pro zajímavost se ptám. Kdo to kontroloval, jako, že tam je jeden výskyt? Kdo mechanicky? Ano, vy jste to kontroloval, výborně. Tak teď už všichni vědí, že se to musí kontrolovat. Jo? Že ta jednička neříká, že tam končí jediný podřetězec. Může jich být více. Když je to otázka, může se to stát? No asi jo, no. Asi, asi prostě může být situace, kdy mi pomůže pro delší slovo delete a pro kratší insert, podobně jako v případě této dvojice. Jo? Tak něco takového se tam určitě může stát. Dobrá, takže ano, šestka už povyskočila na čtyři odpovědi. Ještě by to chtělo nějakých... 13, aby dohnala čtyřku nebo ubrat čtyřce. Já teda nevím, jestli se ten hlas tam dá změnit. To víte vy, no, asi jo. Dobře, takže už jsme na pěti. Na osmi, výborně. Tak porazíme tu čtyřku teda. As, asi jo, ne, deset, výborně. Jo, jo, tak to už dopadne. Tak jo, máme to, skvělý, skvělý. Je to, je to jasný. E, co si dáte k obědu? Objevila se první otázka. No, já mám pak ještě další přednášku za hodinu a půl, tak ani nevím, jestli to stihnu, jestli se na ní nebudu... Připravovat, protože to je v anglištině, jo, to samý v anglištině. A vidím, že to není úplně jednoduché to jako vyložit. Jo, tady asi někde něco, možná jsem měl celý ten algoritmus vyložit, co by pomohlo. Celý ten algoritmus, je vám znám nebo není, říkal ho kolega. Kdo to nezná, tohle? Kdo to nezná? Všichni to znají, teda. Dobře, dobře, tak to nemusím tak pak je možná jako ten přechod takový krkolomný, protože tady uvažuji ty podřetězce a může být více a jsou tam ty nuly a tím se to asi komplikuje. Teda, jo? Jasně, tak ono se to nějak jako zažít dá, bude to ještě na cvičení. A jestli tenhle algoritmus znáte, tak by to nemělo být obtížné. Co si dám k oběru? No, buď nic, anebo nějakou rychlovku, do Menzy asi nepůjdu, no, tam moc nechodím, nevím, jak vy. Ale... Tím nechci nějak jako cokoliv prohlašovat o kvalitě. Tak, dobře, tak tohle jsem s úspěchem zvládl zodpovědět. No a teď nám zbývá to poslední téma. A to je ta jiná metoda, která není založená na automatech k vyhledávání vlastně přesné schody podle nějakého patternu. Jo, takže se vracíme k té prvotní úloze, k té prvotní verzi. Máme jediný pattern a chceme najít přesné výskyty v textu, ale budeme to dělat trošku jinak, protože ten jiný přístup nám přinese nějaké zlepšení, dá se říct, bude to rychlejší nějakém průměrném případě. Tu zimu tady asi zatím nechám, ne, tak nějak jako modře, tak to fakt vypadá ledově. Tak, pojďme se teda na to podívat, jak algoritmus, který se nazývá Boyer Moore, podle autorů, funguje. Teď, abych to napsal správně, tak si to radši... Dáme si tady i rok, kdy ten algoritmus byl navržen, 1977, bylo to až později než ty algoritmy založené na automatech, protože to přináší, jak jsem říkal, nějaké to vylepšení. No a myšlenka je taková, že nějakým způsobem pracujeme s textem a patternem, přikládáme to k sobě a díváme se zprava doleva, jestli nám to sedí. Jo, proto je to takhle namalované. Tohle už je nějaká fáze... V průběhu toho výpočtu, v průběhu toho algoritmu, kdy už jsme posunuli pattern o nějaké pozice a nyní zkoumáme, ovšem v obráceném směru, zprava doleva se díváme, jestli nám ty znaky postupně sedí. No a když se stane, že nesedí hned ten první znak, ten, který je úplně vpravo, jo, v tom zarovnání, tak ono nám to říká, například, když toto x, které tady vidíme, vůbec nemáme v tom patternu, že můžeme pattern posunout o celou délku. Jo, protože nemá smysl pattern posunout jenom o 1. Takhle bychom ho posunuli. Protože zase to x by tam způsobilo problém. Za předpokladu, že víme, že x tam nikde není, jak je tady napsaný, tak tu jsme nuceni v zásadě posunout o celou délku, aby jsme měli naději, že zase tady se to nějak povede, jo? když to budeme porovnávat zprava doleva. Tak to je první taková myšlenka. Posunovat postupně pattern po tom textu, kontrolovat to zprava doleva. A ten benefit spočívá v tom, že když rychle zjistíme, že je tam něco, co v tom patternu nemáme, tak to můžeme hodně posunout, můžeme přeskočit několik pozic. No a aby jsme to nějak realizovali algoritmicky, tak za tímto účelem spočítáme takzvanou tabulku Bad Character Shift, BCC, jo, tabulka. bet, character, shift, no a tabulka nám říká na té poslední pozici pro každý symbol, který vidíme, jak se máme posunout a v případě, že teda ten symbol, který nám nesedí v textu, tam někde je, jo, třeba je někde dál, tak se logicky posuneme s tím patternem na tu první pozici zprava, kde to x je, jo, takže když tady porovnáváme nějaké Y s X, nesedí to, tak my provedeme posun paternu tak, aby nám to lícovalo s tímto prvním výskytem toho symbolu, co vidíme. No a to nám právě říká ta tabulka BCS. Například pro tuto dvojici textu a paternu nám to říká, že když nám nesedí na poslední pozici, áčko ve smyslu, že vidíme v tom textu áčko, tak to posuneme o tři pozice doprava to okénko. Z toho důvodu, že to áčko. Dostaneme na tu pozici právě posunutím o tři jo. Vidíme, že to je. Ne není to. Teď teda nevím, jak je to, jak je to počítaný. To nemělo... ne, já musím koukat na pattern. Pardon, jo. Musím koukat na pattern, takže skutečně je to o tři pozice. Jedna, dva, tři. To Ačko je vzdálené o tři pozice od toho E. To je ten posun. Jo, takže to mám nějak takhle zalícované s tím textem. Tady mi to nesedí, protože tam vidím Ačko, což je zrovna tahle situace. A já vím, že ten pattern musím posunout tak, aby tohle Ačko bylo pod tímto Ačkem v textu. Jo, takže proto je v té tabulce trojka. A takhle si to předpočítám pro všechny možné mysmeče. Jo, takže když na té poslední pozici budu mít Ečko, tak to sedí, proto je tam nula, když tam budu mít F v textu, tak vím, že to mám posunout o 4 pozice sem a tak dále. Jo, takže to mi říká ta tabulka bed character shift. Když to na poslední pozici nesedí, jak to mám posunout, abych tam do výhledu dostal schodu na té s tím, s tím s tím textem. Tak. To je teda jedna část toho algoritmu, ale pak je tam samozřejmě druhá, která musí ošetřit situaci, že to sedí, jo? že nějaká část je dobře. No a to je tady znázorněné právě tímto způsobem. Vidíme, že zeleně máme vysvícené, co se shoduje. Takže my to zase čekujeme zprava do leva tento velmi dlouhý vzor a kontrolujeme postupně, jestli nám to sedí a zarasíme se až na pozici, kde je první mismeč, první neschoda. Což vidíme, že je tady na tom čtvrtém symbolu zprava. V textu máme nějaké B, v našem vzoru máme A a musíme to zase řešit, nebyli jsme úspěšní. A teď je otázka, jak ten pattern odsunout, aby jsme zase měli naději, že se to bude schodovat. Jo, my nějak jako využijeme nyní znalost toho, že v textu je ta sekvence z, y, když to vezmu zprava doleva. No a z toho důvodu my tu sekvenci ZYX, čteno zprava doleva, musíme jakoby v tom paternu zase vyhledat, jo, aby mělo smysl zarovnat to s touto částí textu. Takže my v podstatě hledáme x, y, z, ale ještě musí to být předcházené nějakým jiným znakem, než byl tady. Nemohu to posunout tak, abych tady měl zase předtím a, to bych se dostal do stejné situace. Jo? Kdybych to posunul tak, aby, já si to nakreslím, aby tohle áčko šlo na pozici tohle áčka, takhle bych to odsunul, ten pattern, no tak by to dopadlo stejně, zase by byl problém tady na té pozici. Tím pádem mě vyhovuje první sekvence zprava do leva, jako takhle jdu zprava do leva a hledám první sekvenci, která se shoduje s tím x, y, z, což je tady, ale ještě to předchází jiný znak než Ačko. Jo? Jako já neberu ohled tady na to Bčko, mě Stačí, že to je jiný znak než A, protože to rozhodování chci udělat nezávisle jakoby na obsahu textu. Dělám ho jenom s ohledem na to, co mám v tom paternu. Text vlastně neznám. Když na začátku provádím předspracování a počítám si ty tabulky, tak text, text ani neznám. Jo, takže z toho důvodu naleznu tu stejnou sekvenci, ale ještě jí musí předcházet jiný znak. A potom vím, že je rozumné shiftnout to právě tak, aby, mi to, aby se mi tohle C dostalo na pozici A. To je, to je ostatně tady vidět, jo? jak to tady dole vidíme. Tohle je prostě jako nadějný posun. Možná se to C už bude shodovat s tím textem. No, tady bohužel ne, ale to je jedno. To už jako neřeším při výpočtu těch tabulek, které dělám bez znalosti textu. Tak, takže to je situace, kdy teda tam existuje ten jiný podřetězec XYZ předcházený jiným znakem. Když tam neexistuje, tak ještě dává smysl nalézt nejdelší suffix této části, která mi sedí, který je zároveň prefixem toho paternu. Jo, protože dává smysl, když teda nenajdu celé, celou sekvenci z, x, y, x, y předcházenou něčím jiným než áčkem, tak ještě dává smysl nalézt tam na začátku, to znamená v prefixu toho paternu něco, co je suffixem toho paternu, který, který jsem jakoby namečoval. To znamená, že rozumné je určitě posunout to tímto způsobem, Kdy se mi tohle je právě ten prefix nejdelší, který je zároveň sufixem té namečované části. Jo. Takže to odsunu pěkně takhle. No a zase je tam naděje, že to jako s tím textem nějak dám dohromady, že mi to bude sedět. Takže to je nějaké pravidlo v rámci té druhé tabulky, která se jmenuje GSL. Tabulka gs good suffix, z nějakého důvodu to není gs good suffix shift, tohle je shift, tohle shift není, ale tak to je jedno, prostě autoři to označili tímto způsobem, je to jenom good suffix a to mi říká, ta tabulka good suffix, zase pro každou pozici paternu, jak mám to okénko posunout v případě, že ten good suffix končí na té pozici. Jo? Něco v tom smyslu. Takže podstatné je výjít do toho mechanismu, ta tabulka se podle toho už nějak spočítá. Tak můžeme si ji prohlédnout. Tady máme nějaký konkrétní pattern a pro něj spočítanou tabulku posunu v případě dobrého suffixu, který teda musí být délky alespoň jedna. No, Reprezentujeme tady i situaci, kdy nám to mečuje všechno, že jsme nalezli jako výsky toho paternu. To v té tabulce tak je. To je v zásadě tento řádek, pozice nula. Takže ty pozice máme nějak tak číslované od nuly až po devítku, a tabulka nám říká, jak to máme posunout případě, že nám to celé sedí s textem, si všimněte, že ten posun je o 9, není to o 10. Kdo vidí proč? Ono se to ošetřuje stejně jako ten předchozí případ, jenom jsme hold e, namečovali úplně všechno, všechny znaky toho paternu, ale neposunuli jsme to o celý patern, ale jenom o 9 pozic, a já se ptám, proč, jestli je to v tom vidět? Vidí někdo? Ano? Ano, správně. Ono se může stát, že když máme ten text namečovaný, skutečně, takhle nám to sedí s textem, jo? tady je AD až to Ačko, no tak pak dává smysl ten pattern posunout takhle, já teď jsem ho udělal moc dlouhý, ale to nevadí. Protože ten patent začíná tím Ačkem a možná to tady bude sedět dál, jo? vidíte. Ten suffix prostě je stejný, suffix délky 1 je stejný jako prefix délky 1. Proto to posunu takhle. Tam mám naději, že zase najdu nějaký meč, který se překrývá v jednom znaku s tím nalezeným mečem. Jo? A to vlastně souvisí s tím pravidlem, že hledám ten největší, Nejdelší prefix shodný se suffixem, který byl namečován. No, a stejně tak bychom mohli prošetřit ty ostatní položky té tabulky a taky bychom zjistili, že nám to sedí. Vidíme tady spoustu devítek, a jenom tady je trojka, tam posunujeme o málo, a tady je šestka. Jo, takže to odpovídá tomuhle suffixu. Zkusme teda ověřit, že tato položka v tabulce je správná. Jo, takže máme tento suffix, tohle jsme vlastně správně detekovali v tom textu, ale pak ten další znak byl už chybně v tom textu. Jo? V tom textu tady bylo nějaký x místo c. No a my to posunujeme jenom o tři znaky, což je v pořádku, protože když to posuneme o tři znaky, tak se dostaneme na tuhle sekvenci, která je stejná, jo, vidíte? Takže to je ta situace, že jsme v textu nalež, teda v tom paternu nalezli to samé. Celé jsme to nalezli někde uvnitř. A ještě je to předcházené jiným znakem, než tady to Cčko. Je to předcházené tady tím Dčkem, jo? Tak. Z toho důvodu máme posun jenom o tři. Je to první výskyt toho dobrého suffixu, ale předcházený ještě jiným znakem. Tak. A pak následuje nějaký příkladek, který to celé demonstruje. Takže teď ještě je prostor pro dotazy, pokud do toho není vidět. A možná to ještě osvětlí ten příkládek. Jo, takže ošetřuji dvě situace. Dívám se na ten poslední znak. Když není správně, použiju tu první tabulku. Tabulka bad character shift, to je tahle. Ta mi vlastně říká, jak to mám posunout, abych se v podstatě dostal na ten znak, co tam vidím. Jo, já tam něco vidím v tom textu a jak to mám posunout, abych pod tím v mém patternu měl ten znak, co vidím. A dám tam první, nejbližší zprava doleva. leva. Takže to je bad character shift. Takhle to odsunu. A situace číslo dva, nějaká, nějaký kus mi tam sedí, možná celý mi to sedí. Potom se dívám, jak to posunout tak, abych jakoby znova využil ten suffix správný, který tam vidím v textu a já ho hledám v tom mým patternu. Mám tam jedinou podmínku, musí to předcházet jiný znak, než tomu bylo v případě toho znaku, který byl první chybný. Jo? To je jediná podmínka. No a když to tam nenaleznu kompletně, tak se aspoň podívám, jestli to není na začátku, jako prefix. Část toho správného suffixu. Když jo, tak to nastavím na co největší prefix. Jo, a to je celé. Tak to zkusme ještě s tím příkládkem. V textu máme znaky abecedy a taky mezeru. Ten potržník to je mezera. Text říká: On se vpal, povaloval a nekvaltoval, což teda není váš případ, že jo? když chodíte na přednášku, tak, tak určitě makáte. No a ten vzor je povaloval. Jo? A teď tady máme nejprve napsáno, jak vypadá tabulka pro ty špatné znaky na konci a jak vypadá tabulka těch dobrých suffixů, jak se posunovat v případě dobrých suffixů. Kromě toho je to tady pěkně nakreslené, jak se nám tam to okýko s paternem posunuje, jak to tam skáče. Takže nejprve na začátku to přiložíme k prvnímu znaku, vlastně levý konec paternu k levému znaku textu. No a jedeme teda zprava doleva, leva, jedeme z tohohle konce. Vidíme, že hned na té poslední pozici to nesedí a nesedí nám to vůči písmenu P. Tím pádem my se v té tabulce podíváme, jak máme pro P. Jo, tohle je zajímavé. My se tady řídíme tím, co vidíme v textu. Na rozdíl od toho dobrého suffixu, kdy ten text Skoro ignorujeme. Podíváme se pro P, vidíme, že máme skočit dvou osm pozic, což je v zásadě skok sem na tohle P. Jo? Takže to takhle posuneme a zkoušíme to znova. Jedeme z toho pravého konce a ono nám to tam sedí jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát a pak ne. Takže tam máme dobrý suffix, oval. Oval je dobrý suffix a pak je tam jeden znak, který nesedí. Koukneme se tady, co se píše u toho ovál. A teď, abych se ale dobře zorientoval. Jasně, no. Tak my to budeme posouvat v zásadě z tohohle oválu na tenhle ovál, jo, vidíte. To je zase výskyt celého toho správného suffixu a je předcházený písmenem P, což je něco jiného než písmeno L. Teď jsem to teda hodně přečmáral, tak snad je, snad je to v tom viditelné. Z toho důvodu skáčeme teda vody e, asi o, o tady ta čtyřka, to je, teď si se orientu v té tabulce, skočili jsme o čtyři pozice, se to posunulo, jo? vidíme, že to je dál o čtyři pozice, je to tahle čtyřka. A zase jedeme zprava doleva, a teď nám to sedí celé kompletně. To znamená, že ten skok je zapsaný tady. Jo. Skok je o celé slovo, protože nemůžeme tam nic rejuznout, Vidíme, že první a poslední znak jsou různé. Skáčeme o celé slovo. A zase to projedeme zprava doleva. Zarazíme se tady na tom písmenu O. A tím pádem se koukneme do tabulky, že musíme skočit o, o devět, jo, o celé slovo. Ale to už nám tak nějak vyleze z toho textu a můžeme skončit. Už to ani nebudeme kontrolovat zprava doleva, protože už tam není dostatečný kus textu, se kterým jsme se mohli srovnávat. Takže takhle funguje celý algoritmus. No a teď je zajímavé si tomu stanovit časovou složitost. A já tady nakreslím takovou tabulku, která to srovnává s algoritmem, který má také jméno Knut Morris Pratt. A to je vlastně ten automatový algoritmus. Jo, to je ten automatový algoritmus, to je vlastně, dá se říct, i slovníkový automat pro jedno slovo. A když to s tím automatem porovnáme, tak já dám takhle do tabulky oba ty algoritmy. KMP, to je teda tento automatový, Boyer, Můr, BM, tak v nejlepším případě a v nejhorším případě to vypadá následovně. Pokud text má délku N a pattern má délku M, jo, pokud si to takhle označím, tak nejlépe u toho automatu. je časová složitost úměrná délce textu v nejlepším i nejhorším případě. Jo, tam je to jedno, prostě to je, projedu ten text zleva do tím automatem a hotovo. Ale tady, tady je to zajímavější, v nejlepším případě tvrdím, že ta časová složitost je n lomeno m a v nejhorším je to, bohužel zase teda je to víc, n m. Jo? Takže tady je nějaký jako rozptyl pro tu časovou složitost. Může to být podstatně lepší, ale taky, taky, podstatně horší. Takže to má nějaké přednosti a nějaké jako zápory. Nicméně v průměrném případě na text přirozeného jazyka se dá říct, že to jako bude lepší, že se to bude blížit spíš té variantě best. Jo? No a otázka je, jak zdůvodnit tyhle extrémy? Napadá vás nějaký příklad, který by to jako demonstroval, že to může být buď takhle špatné nebo takhle dobré? Co to vlastně znamená? Vidíte to v tom nějak? Bez? A nějaký příklad, kdy se to stane? Ano. ano, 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 jasně, máte pravdu. Takže když text jsou sama Ačka a já tam hledám pár Bček, tak je tam nikdy nenajdu a hned na té poslední pozici to nebude sedět a budu skákat o celé slovo, protože vidím Ačko, to je problematické, to tam nikde nemám, hold, skočím o celý ten pattern a takhle to tam rychle proskáču a skutečně se dostanu na tento čas. Jo? Takže tolik skoků provedu. Dobře, takže jste správně zodpověděl tento případ. A tohle je trošku podobný, jako ono to je teda jako kompletně jiný, ale nějak se to jenom jako převrátí, jo? to, co jste navrhl, jestli, jestli, nevidíte i ten, i ten nejhorší případ. Nebo někdo jiný asi to nevidí. V podstatě si vystačíme s tímhle textem, se dá říct. Jo? Ano, ano, když budeme hledat, jasně, když budeme hledat áčka. Je to tak? Jo, představte si, co se tam bude dít, když budeme hledat samý áčka? no tak to všude bude sedět. Tady přeložím ty samý áčka. projedu to zprava doleva, uvěřím, že to sedí a posunu to okolik. o jedničku jenom. Jo, posunu to jenom o jedničku. A zase tam budu kontrolovat, jestli jsou tam samý Ačka a oni tam budou. Jo. Takže budu posouvat jenom o jedná, přičemž to budu vždycky celý kontrolovat. Jo. Takže tohle je ta nevýhoda, pak se dostanu tady na ten nejhorší případ. Jo. Posunu skutečně o jedná, protože jakoby celý suffix mi sedí s celým prefixem, tak je tam ten posun o jedna. Na druhou stranu, ono se to jako asi často stávat nebude, jak říkám, když se vemu přirozený jazyk, text v přirozeném jazyce, tak taková situace tam nenastává. Že jo? Tam ty znaky jsou různý a hledám nějaké slovo. A když ho někde najdu, tak ono se samo se sebou překrývat jen tak nebude asi. Dobrá, takže byl, vysvětlili jsme si, jak se to chová v nejlepším případě a jak v nejhorším a porovnali jsme to s tím automatovým algoritmem, který se také může jmenovat takto. Vlastně poslední informace, co mě napadá, obojí vyžaduje nějaký preprocesing výrobu automatu nebo výrobu těch tabulek, ale dá se to zvládnout v časové složitosti úměrné délce patternů v obou případech. Jo? aniž bychom to nějak uvěřovali, tak ty tabulky se spočítají z toho patternu rychle, což je taky příjemná vlastnost. Preprocessing. Tak asi už jenom prep s tečkou. Tak. A teď se ještě podíváme, jestli nějaká otázka nenaskočila. Nenaskočila, tak byla jenom jedna a zvládl jsem ji. Tak příště mě můžete otestovat těžšími otázkami. otázkami. Tak jo, tak pokud nejsou dotazy ještě nějaké, když tak na cvičení, já myslím, že to tam bude, tyhle tabulky, to, to by tam mělo být, kdyby ne, tak si to vyžádejte a pokud něco nebylo jasné, tak snad ještě, když se to procvičí, tak už to jasné bude dokonale. Dobrá, tak děkuji za pozornost pro dnešek, je to vše.